17. listopad byl v Chotilsku ve znamení Vánoc. V místní Drtinově galerii pořádala obec adventní dílnu. Rodiče i se svými dětmi si zde mohli vyrobit mnoho druhů adventních i vánočních věnců. Paní Kryčková, dnes obec Chotilsko pořádá adventní dílničku. Jaké další vánoční akce plánujete? Pro letošní rok ještě budeme mít dílničku takzvanou předvánoční, to znamená, tam se budou vyrábět všechny možné drobnosti jako takové vylepšení programu, který budeme potom pořádat při rozsvícení vánočního stromu. Takže budeme mít vosk, budeme připravovat svíčky a budeme s dětmi dělat všechny možné drobné dárečky, které si potom při rozsvícení vánočního stromu budou rozdělovat mezi sebou, budou se prostě při tom programu s těma věcma bavit.